Vážně, dneska vypadáš moc elegantně a moc ti to sluší. Jéko, pana, děkuju ti. Moc tě mám rád. Já tebe taky, Bímo. Crcr, halo. Kopana, tady je Bímo. Je, ahoj, Bímo, to je ale překvapení. Co se děje? Ale nic. Jen jsem ti chtěl říct, že tě mám rád. Já tebe taky, měj se, cvak. Smím ti říct tajemství? Samozřejmě, Bímo, ty mi smíš říct cokoliv. Mám tě rád. A teď řekni tajemství ty mně, kopana. Přála bych si strávit aspoň jeden den na druhé straně zrcadla. Dobře, tak si to na jeden den vyměníme. Je, Bímo, to bys pro mě udělal. Ano, kopana, protože tě mám rád. O, Bímo. Tak zítra tady, kopana. Kopaná. A ty jsi Carlos, můj nejlepší kamarád z Vysoké. Carlosi! Dobře, příště o sobě dám vědět dřív, Carlosi. Jakeu, padej z mýho grepu. Žeru tě, ale smrdíš. Co děláš na podlaze, ty zlobiváku? Ano, ano, já ti rozumím. Prosím tě, neotáčej se, ale Finn sedí přímo za tebou. Ahoj, jmenuji se Kopaná. Moc mě těší, kopaná. Kdo ti dal jméno kopaná, kopaná? To jméno mi dal Bímo. A Bímo je tvůj tatínek? kde bydlíš, kopaná? V zrcadle. Fakt, jo? A jaký to tam je? Zima. Prázdno. A smutno. Není to jenom špatný vtip? To prostě miluju. Přichází admin. Jste v háji. Bímo! Chcete vidět můj klub? Jo! Jo! Máš krásný skin, Bímo. Předej mi svůj virus. Díky, tancujte s rozumem. Páni, kdo pak to je? Vítejte ve svém paláci, vaše veličenstvo. Ahoj, Vinny. Kdo je Vinny? Já měl za to, že mi říkají, koukej na chlusát. Zasloužím si to, promiň, že jsem na tebe řval. Byl jsem zahlcen všema těma pípákama. Co? Kdo k nám do chatu pustil tyhle zelenáče? Víš, co myslím? To vím, Vinny. Dám si ještě jednu mega ping-pong bitku, jsem tu hned. Co? Vinny, obstaráš mým přátelům slušivější avatar? A jak zní kouzelný heslo? Prosím, Vinny. Máš to mít, šéfe. Tenhle stojí 15 mega kryptokoinů. Jsem s ním, Vinny. Teď jsem kus. Bímo? Bímo? Kámo, Vinny, říkal jsem ti, že jsem tu hned. Pořád nevíme, kde je Zuza. Neviděl jsi? O, ne. Ale dá se lehce najít. Řetězový mozek ostrova ji dokázal najít.
je 10 kilometrů východně odsud. No to je skvělý, půjdeme ji hledat. Pojď taky, Bimo. Ne, myslím, že tu zůstanu navždy. He, ča. Pamáma, glo, dej pozor. Jo. Milčo, obilíčko, vylíhni se mi do srdce. Jogu. Bimo, našli jsme tě. Bimo! Bimo! Bimo, jsem Grogi. Zdá se, že můj os potřebuje oddech. Zpomal, koníku. Být kovboj robotický není žádný špás. Když má úkol těžký ochránit prasátka. Parťák nejlepší je můj půl a kamarád kaktusák. Já mám kamarády sympatický a jsem moc rád, že jsem robotický kovboj. Opatrně, Jakeu. Tady někde se schovává ta banda ničemů s kápem králíčkem Johnsonem. Bang, bang, pracky nahoru! Pif, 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 pif! Kapněte božskou! Ušetři nás, prosím! Tak vy nebudete mluvit? Jste mi k ničemu! A co ty, ničemo? Já nebudu mluvit! Tak proč s tebou vůbec mluvím? Bimo, co jsi to udělal? To je pravá ruka králička Johnsona, prérijní pšouk! Trvalo mi 3 měsíce, než jsem to tady všechno postavil. Aha, takže tady jsi byl. Víno mi za to dal Finomuffin. Nemluv s mým koněm, pšouku. Kde je králíček Johnson? Já vím, že víš, kam má namířeno. Já nic nevím. Jsem ten poslední, komu něco řeknou. Je to tak, jak jsem říkal tomu druhému lovci odměn. Přísahám. Nevěřím ani slovu z toho, co říkáš. A teď mám vzkaz pro tvého kumpána. Řekni mu, že jeho starý kámoš andělská tvář práhne po setkání. Řekni králíčkovi Johnsonovi, že se sejdeme na břečkovité planině. Jako za starých časů. Dobře. Bimo, sorry, že jsem zničil tvůj svět. To proto, že tě miluju. Neopouštěj nás. No, možná vás navštívím. Jakeu, pevně mě obejmi. Tak jo. Asi půjdu s vámi. Stýskalo by se mi po vás. Jakeu! Jakeu! Fine. Jsem starý. Teď jsem se vcítil až moc. Bezva, záložní kůže. Tak jsem to nenapsal. Cože? Fajn, že nepoužíváš kaskadéra. Tvůj brácha musí napnout síly, aby s tebou udržel krok. Musíme něco udělat s těmi vrázkami, jinak se prolákne, že jsi na roli Jakea starý. Já jsem Jake. Co to říká? Napovídá. Štětěch taháků. Je to jen zkouška, ale není dobré být opravdu špatný. Bimo, co tady děláš? To je moje noční můra. Ne, to je moje. A naše noční můry. Asi tu s náma. Vážně? Nevědomí je tak složité. Tačí myšlení, bydla, zrní, pípání. Nezabírá to. Zas ten divný mrak s okem. Tenhle pád trvá díl, než jsem čekal. Kéž bych měl hru, která by nás před smrtí zabavila. Nebo nějakou skládačku.
skládačku. Co kdybych tohle dal sem? Kdo jsi? Dobrá, asi princezna Zlosena. Ale kde to jsme? Jsme tuhý, já to věděl. Asi pořád spíme na lodi. Vstoupila do našich nočních můr a spojila je, aby s námi mohla komunikovat. Co nám chceš říct? Banán? Chce slyšet můj banánový příběh. Sklízí naše myšlenkové plody. Počkat, chceš jen, aby jsme ti dali nějaké banány? Máme jich na lodi dost? Vem si jich... Ne, Fine, nejdřív musíš vyjednávat. Vyměníme je jedině za něco pěkného nebo suprového. Užij si ty banány. Pěkné. Co je to? Děsovej džus? Vypijem ho. Hele, jak jsme blízko domova. Zem na dohled. Jo. Oh, la, la. Jak vypadá, Bimo? Jako sen.